Čus lidi, takže dneska budu hrát bravko s mojí ségrou. Tak jo, budeme hrát s mojí ségrou dujíčka. A budeme se snažit jí pušnout. To chceš pušnout. Dělej. Co chceš? Něco. Počkejte, moje ségra je vybíravá. Dělej. OK, Emsku bude hrát Emsku, takže nebo Grifa, OK, Grifa bude hrát. Já se vezmu, kde je. Ne, trička, no. Sorry, překlep a jdem na to. No, tak jdem na to. Já myslím, že budeme dobře hrát. No, aspoň já. OK, je to lehký. Tak já dám s mojí ségrou, tady skybědy brambora. A mohli bychom dát aspoň 100 lajků na tomhle videu. Dali byste to? Já vám věřím. A zaklikněte odběr, je to zadarmo. A strašně mi pomůžete jako mě, malému kanálu. Tak ani. Běž pryč. Běž pryč. Ok, moje ségra je trošku neschopná, no play again. No. Já si vezmu jako jiného. Tak jo. Pak napište do komentářů, co bychom pak měli hrát. Já si vezmu Ember. My favorite. Já nevím, proč mluvím anglicky, ale baví mě to. A když tak mám Emsku. A teď se vlastně budu rušit a můžete se dívat. A jestli chcete povídat, tak mi pište do komentářů pak, jestli mám mluvit příštím videu nebo ne. Je to na vás. Tak jo, jdem. OK. Jesse dead. OK, student. A budu hodnej ani. Dívejte. Tak jo, Max is dead, ještě baby. Když tak pak bychom mohli pušnout, já sám třeba. Je to na vás, můžete napsat do komentářů. Pojď, o ten, nevadí. OK, tak jdem. Proč nedáš play again? Je tak, viď. A umím ASMR, takže kdybyste chtěli ASMR někdy video, tak bych mohl udělat. Je to na vás. Za tebou. Moc nejdete, zamek. Tak já jsem cooked. Nech mě. Hello. You're serious right now? Jsem dead. Máš nic. OK.
Ok. Se kouknu, protože moje ségra má 312. Jako já fakt nemám tyhle malý pohárky, takže já se kouknu. A když tak, kdybyste chtěli opening, tak klidně by se mohl natočit. Ho vezmu. Třeba Larryho. Laura. Nevím, jak se to jmenuje. No, jsem unavený, nevím, proč to natočím tak pozdě, ale to je jedno. Tak jo. Jdem. No nevím, jestli jsem vybral dobrou postavu. Já si furt vybírám. Když tak bychom někdy mohli pošnout na Max Tier někoho, který už mám načatýho. Když nebyl schopný tam dát kartáček. To jsi jako 3 dny, nebo jestli jsi zbyl? Jak 3 dny? Tak si totiž můj. Já ti to sestříhám. Dělej. No, aspoň, že žiješ ty. Fakt mě už štveš. Ale fakt. Super. To je dobrý docela našeli. Ok. Když tak sorry. Jenom dělám po první videjka, takže to moc nebude dobrý. Proto nebudu mluvit, aby jsem se soustředil. Kámo, se protáčej. Na těch pohádkách se protáčet. Vaj, proč se protáčíte na malých pohádkách? Jako na tisícech už je jiný kalibr. Ale fakt jako... A to je jedno. Tak jo. Já už to budu hrát s mým ségrou, takže čus. Tak jo. Teď počneme chvilku sama. Tak jo. Do 10 minut. To udělám nebo do 15. A jestli tam budete mít reklamu, tak sorry. Tak jo. Jsem si dal dvojičky, no to je jedno. Tak si to přepnu. Tak jo. No. No to jsem mašina tohle, ona. Já prostě nemám rád dvojička.
No tak jo, vezmu si nebo vezmu si Mortisa. Půjdem Brawl Ball. Protože Brawl Ball hraju asi nejvíc. Tak jo. Tak kde máte? No tak nevím, jestli teď jedno. Když se mi pak napíšete, jak kdo co bude natočit, bych mohl napsat tady. Bych mohl za to rád. Ale moc má rád. No já jsem dead asi. Jsem. Natočím to do 12 minut, bych to vypnu. Když to tady natočím další video. Tak tam na to. Hypercharge. Dám si promíček, nejde. Ano, tak asi bude overtime nebo najde mu, daj nám gol. Ne. Ne. Proč? Henku, prosím. Henku, prosím. Mama, buď ticho. Tak adios. Čus.